Jo, takže zdravím lidi, já vás u novýho videa a ještě předtím, než začneme tady to video, tak bych vás rád všechny poprosil, abyste mi dali odběr se zvonečkem, protože tvořím ten i nejoriginálnější content, tenhle content neudělá žádný Herdin, Backstrix, Vedry ani Artix, protože většina z nich už nehraje lolko a pokud ho hraje, tak by nenapadla taková kravina jako mě si zaplatit kouče na Fiverru a ještě tomu kouče, který je okrade, bože. Já jsem fakt debil, já to vím. A zároveň můžete dát like na tady studio, protože každý jeden like bude jeden stream, protože chci teď udělat nějaký stream v blízké době, nevím kdy, ale chci, protože potřebuji do videa, respektive, no, uvidíte, to je jedno, nebudu to spoilovat, ale jeden like rovná se jeden stream, takže dejte like. A zároveň se můžete připojit na mý sociální sítě, jako je Instagram, který je teď na obrazovce do mý skupiny Galaxy, která je v popisu, protože to je jedna z věcí, na kterou hodně sponzoři koukají, když jakoby chtějí s někým uzavřít nějakou spolupráci. Ne, dobře, není to z toho důvodu, je to z toho důvodu, že když mám v noci deprese a nudím se, tak si vybírám lidi takhle z Instagramu nebo z Facebooku a píšu jim, abych si nepřipadal sám v životě. Já vím, to je smutný, ale to je jedno. Dobře, to je jedno, jdeme radši na to. Boring. V dnešním videu jsem se rozhodl jít zase na svoji oblíbenou stránku Fiverr, na který jsem tentokrát nehledal holku, protože jsem asi zjistil, že šance, že si najdu holku, je poněkud nízká a není moc velká pravděpodobnost, že uspěju. Takže jsem se rozhodl si tentokrát zajít pro něco, co má trochu větší jistotu. Je to konkrétně coach na Fiverru a jo, nebudu to asi zdržovat, jdeme rovnou na video, takže se jděte na video až do konce, protože asi jinak nepochopíte, proč ten vlastně název videa je takový, jaký je, ale no, to je jedno, asi to pochopíte, jdeme na to. Eventually. Dneska budeme předstírat, že jsme úplně špatní hráči v LoLku. Já vím, že jsem, nemusíte to psát do komentářů, jestli tam někdo napíše, tak má ban. Každopádně, jdeme na moji oblíbenou stránku Fiverr. Zase, nevím, napsal jsem na blbě, to je jedno. A dneska jsem se rozhodl jít na... Tady jsem si zase... Buy it again. ne. Dneska si napíšeme League of Legends. A napíšu si sem pro, protože já chci reálně někoho, kdo mě něco naučí v LoLku, kdo mě prostě vytrénuje. I will coach you in League of Legends. To zní zajímavě. Kouknu na to. I will coach you for 1 hour. 1 hour of coaching. Average response time, recent delivery. 25 days, co? To je den. Tady je 25 dnů. Tak to ne, kámo. He helped me to help me with my flaws and gave me strategies to help grow. Great job. Really fun to work with you. Life LS cool. Wow. I will be your League of Legends coach. I will League of Legends coach. Co to kurv... Eventually. Mám pocit, že tady to není úplně správně. Ale Diamond 2. Je to EU, ne? And you will be good like me. I will be your coach for 1 hour. Jakože... My Discord. So go and message me, I teach you all what I know, but I don't play it. Ty vole, tohle se docela v pohodě, ale mě by zajímalo počkat. Já nevím, jak se ten týpek jmenuje reálně. Lord of the Leash X. 5 minutes later. I'm very good. Ježišmarja, já nevím, proč dělám takhle kraviny, ty vole, no. What's included? I will be your lay... For one day? Co? Jeden den! For one day, já bych řekl, že jedna hra, ale uvidíme. Mě by zajímalo, jestli to je fakt jeden den. To se rád podívám. Mám jen PayPal, to je prostě základ pro mě už. Nechci se o tom bavit, proč to dělám, jo, protože jsem scammer a když mě scamnou, tak vlastně scamnou moje rodiče a tím pádem nemusím říct hovna, že někdo mě okradl. Dobře, momentálně jsem si koupil League of Legends coache, nevím, proč jsem to udělal, jo. Já vím, že to byla asi kravina, že tady to by se nemělo dělat, ale... 2 hours later. Hej, počkej, hoši mě volá ten typ z toho boostingu. Moment. Sound muted. Hello? Yo, hi. Who is this? I am Jakub. I just... You add me to your friends. Yeah, because I bought on Fiverr some help with League of Legends or something like that. Yes. I am coaching in Fiverr League of Legends. I was like recently tried to hit a silver, so if you could help me or give me just some tips, you know, like in few games.
No problem. So, what does of lane you play? I mostly play like jungle and support. Okay. Is your favorite champions? I'm playing like Udyr and Lee Sin and on support Morgana and Blitzcrank. Eventually. Tenhle moment jsem si musel sehnat účet, protože mám jenom platinu a bylo by to asi trošku divný, kdyby kluk s platinou chtěl kouče. Takže jsem si sehnal účet, ale problém byl, že na tom účtu jsem nevěděl, co je za čempy a nic, takže no, uvidíte, co se stalo dál. Dobrý, jednoduše jsem si pak jenom půjčil účet. Tady můžete vidět, že jsem s ním. So, tell me what is your name? I am Adieu. Oh, thanks. Take a flash and what you want. Okay. If you go jungle, it's if you want play aggressive gank with tactics, I know combos with the abilities of Lee Sin. You can do combo with your abilities, and I will can learn you how to use your flash. How you can tell you about your skill? You are beginner. You are know how to play it very good or what? I'm like something between beginner and medium, or I don't know, something like that. I can h sometimes land the Qs, but sometimes no, and you know. Yes. Okay. Stay here, and you need to do something like that. So we can, I can tell you a build for 1v1, a lot of damage and. Okay. So we say you need to buy a jungle item for the attack damage, and second item you buy the shoes of attack speed. That's true. Nice. Okay. So now you take a listen. Wait, what to pick? I think, yeah, I want to You listen. can ban mastery. Oh, it was but oh my. Eventually. You up your rank single. 'Cause you now you will know how to play and up the rank. Not other guys with diamonds or whatever play with you so you rank up. You Yep. will rank up because you good, not because you have a team. So you max E and second ability you max W. And ultimate you. And you know you need to put wards on the river. And what you buy? You buy a control ward or you play with the normal ward? I'm trying to use both wards, like control and division, but when I have no money for control, I just let it be. Okay, I can give you something you need to know. You don't need all the time the control wards, 'cause you know if you sup, so you don't need to know all the time who is coming or whatever ward. So it's not your mistake, but it was a good try for a kill. I have this. Okay, go to ping, miss to go. Oh my god. Okay, miss flash, I see it. But Yeah, we got you flash. see, we do a lot of damage for him. Don't go, we need to go to Ashe. If you will go, we need to go only on Ashe. Okay.
don't go because you have minions and they have more heal. You have the money now to buy some. I think what you buy, this or it's not the best thing you can buy. The frost fang. When you play, if you play sap, you don't need to buy sap things like Okay, it's not the best. Oh my god. Okay, you take it very good. Nice. Was very nice. You see, you have damage to do this. And one thing. Never do a surrender. Always you have a chance to win. Okay, so I put my... Because I have things like I was in the biggest trouble you can. You can take. I was the enemy is have all the turrets and we don't have one turret, so I say my team to don't do surrender and let's start passive and not aggressive, play together, and when the enemy thinks that we go fight, I go behind the enemy and win this game, so always you have a chance. So it's bad game, but